No tak já čtu ty letáčky, tam jsem to našel. U mě to bylo podobné, protože já jsem sem přišla do knihovny a chtěla jsem se podívat po určitém titulu a viděla jsem tam ten letáček. Já jsem to přečetla taky v tom měsíčníku, co je vydávaný Prahou 3. Protože jsem měla zdravotní problémy, nebo mám, tak jsem zjistila Dancewell a teď to bylo spojení s Parkinsonovou nemocí, ale bylo tam, že to není jenom pro lidi. No a tak jsem si řekla, že to zkusím, protože je to tak zároveň splnění mýho snu jako dětského. Já jsem nikdy nebyla taneční, vždycky jsem si tancovala jenom doma, ale moc jsem si to přála, prostě vlastně chodit někam jako tancovat. A i když to tady není jenom o tanci, tak si plním vlastně svůj dětský sen. Volnost. Ano. Není to ten trio, je to Já prostě to tak příjemný. cítím prostě. Není to jenom o tom pohybu, je to právě to, že jednak příjemní lidi tady, velmi sympatický, na který se de facto těším. Každé je to jiné, že se nic neopakuje, že po každé máte nějaké jiné připravené věci. Já odsud odcházím vždycky s takovým pocitem přesně takového uvolnění a radosti a vlastně i vy jste moc fajn, i ti lidi jako spoluúčastníci jsou bezvadní. Teď se na to těším, tak prostě je to pro mě takový vypadnutí z takového toho nějakého rytmu, který si člověk nasadí, že jo. Nikdo vás do ničeho nenutí. A vidíte tu spokojenost v těch všech ostatních, co tam jsou. A to vlastně vám pomůže k tomu, že i ten pocit těch všech ostatních do sebe umíte nějak to a jdete odtáď úplně s jinou náladou, než sem přijdete.